Já jsem přesvědčená o tom, že móda by se neměla ani přeceňovat, ale ani podceňovat. Trendy je určitě dobré sledovat, můžeme se jimi řídit, ale neměli bychom jim moc podléhat. Měli bychom si v módě z trendu vybírat pro nás jenom to, co souvisí s naší osobností. Já moc ráda experimentuju a styly střídám. A klidně si dovolím být každý den jiná, prostě mě to baví. Pokud vás móda baví a máte touhu to zkusit, tak určitě neotálejte, nemáte vůbec co ztratit, můžete naopak získat. Udělej krok do světa módy a přihlaš se do bitvy stylistů.